Rekonstrukce autobusového nádraží, stavba parkoviště a zázemí na ulici Nádražní začala. Zatím se nic viditelného neděje, ale brzo již bude. Začala předáním staveniště a další z velkých úprav veřejného prostoru. Vzniknou dvě nová nástupiště, ale původní budou opravena. Až na jedno nástupiště, kde se počítá s občasným provozem, například při výlukách železniční dopravy, budou ostatní zastřešena tak, že bude možný průchod suchou nohou z budovy železniční stanice. Přibude rovněž nový informační systém, veřejná síť Wi-Fi a rozšíří se kamerový systém napojený na monitory městské policie. Na místě dnešní nákladové rampy najde své místo nové parkoviště pro více než 50 osobních automobilů. Součástí rekonstrukce je zázemí pro cyklisty s uzamykatelnými boxy na kola a také šatnou se sociálním zázemím a úschovnou. Nový povrch budou mít vozovky a chodníky kolem Nádražního parku a na ulici Nádražní nové bude i veřejné osvětlení. Součástí úprav bude i přebudování křižovatky ulic Nádražní a Zahradní. Dojde ke změně přednosti v jízdě na této křižovatce. Hlavní ulicí bude Zahradní. Na Nádražní ulici se chystá také stavba dalších parkovacích míst. Ty ovšem nejsou součástí projektu rekonstrukce a budou samostatnou stavbou. Momentálně se podle slov starosty Draga Sukolovského také blíží k finálnímu stavu studie parkování. Ta bude ještě v nejbližší době projednána s obyvateli v okolí. Celá úprava autobusového nádraží a přilehlého prostoru vyvrcholí rekonstrukcí přednádražního parku. Park by měl nabídnout příjemné místo pro letní čekání na vlak i autobus, zázemí pro konání společenských akcí, například oblíbené přehlídky veteránů a také místo pro trávení volného času. Snahou města je také obohatit park o jednu typicky kuřimskou zajímavost. V části parku, přesněji tedy pod parkem, se zřejmě nachází jeden z betonových protileteckých krytů z druhé světové války. Pokud bude technicky možné, chce ho město Kuřim opravit a zpřístupnit veřejnosti. Rekonstrukci provede firma GEMO Olomouc za 100 milionů korun. Rekonstrukce by měla být dokončena přibližně za rok. Většina spotřebných peněz přijde z dotačního titulu ITI brněnské aglomerace, a to asi 73 milionů korun. Zbytek dofinancuje město ze svých příjmů.